Kladno začalo výborně, mělo výbornou první třetinu, měli perfektní pohyb a my jsme s tím měli velký problém. Vlastně nás, dá se říct, že nás hodně podržel brankář v té době. Já si myslím, že potom od té druhé třetiny jsme se vyrovnali v tom pohybu a byli jsme schopni se vytvořit šance. Ta vlastně jediná věc byla, že rozdíl byl v tom zakončování, co se povedlo vlastně Kladnu a proto vedlo. No a myslím si, že ten závěr potom jsme trošku riskovali, šli jsme do toho, povedlo se nám dát nějaký gól, ty kluci si věřili a bylo škoda, že opravdu se nám nepovedlo vyrovnat ten zápas na konci. Bohužel v poslední době nám zmizela taková ta lehkost, kdy jsme ty šance proměňovali a teď se v té koncovce trošku trápíme a pak tím pádem dej ten výkon trošku dolů, znervózníme a dneska jsme si hlavně zkomplikovali úplně zbytečně závěr zápasu zbytečnýma vyloučeníma, které nás mohly stát body.